Marek Švarc se zranil, když jsme hráli zápas v Benátkách, vlastně jeli ze strany po Manťáku a nahrál to před bránu a Marek Švarc tam dělal rozštěp a natrhl si tříslo. Pro tebe to vlastně znamená, že musíš díky tady tomu nepříjemnému zranění bojovat na dvou bojištích, za prvé v Benátkách a za druhé s Bílými tygry. Je to hodně náročné časově i fyzicky? Tak náročný to je, ale já si myslím, že mě to vůbec nevadí, mám málo odchytaných zápasů, takže jsem rád, že můžu být tady v Ačku a i v Benátkách.